Tak jak jsme se vždycky bavili, že štěstí nás vždycky nějak jako nehledá nebo nejde nám nějak naproti, tak dneska jsme tomu ušli naproti. Samozřejmě vyrovnaný zápas, ale my jsme poslední dvě minuty vyhrali 3-0 a to něčem svědčí. My jsme tomu neustále věřili, že tady dokážeme uspět, že to dokážeme ten poslední pátý zápas donést zpátky do Karviné, takže velká radost a nebudu říkat nic o štěstí, prostě obrovská bojovnost, dali jsme do toho srdíčko a prokázali jsme, že v tom finále jsme právem a že jedeme cestou správnou. Tak my jsme jenom rádi, jo, že i dneska to tady bylo trošku bouřlivější, to hlediště, než prostě než předtím a jsme jenom rádi, že fanoušci můžou být sama na hřišti a nebo aspoň v hledišti, ne na hřišti a že jich tam může být více samozřejmě a ujeme pořádný virvál a jak říkám, no, jsme jenom rádi, že tam budou. Ono to je také spíš už kliše, protože oba ty mi říkají bla bla bla, že se všichni známe, známe každý svoje hráče a podobně, takže udělat mě technický chyb, vyvarovat se chybám, které dneska třeba byly nebo v těch ostatních zápasech a věřím, že se znovu dobře připravíme, ať už u videa nebo ještě na tréninku, hlavně se dát dokupy fyzicky, psychicky a do zápasu vkročit pravou nohou.